Takže ahoj, já vás tam u takové menší takového menšího upoutávacího videa na novou sérii ze hry Farming Simulator. Akorát tentokrát to nebude ze hry nebo z mapy Gorskova. Tentokrát je to z mapy Two Rivers. Tak můžete vidět, no tady to zrovna není. Ale tady. To je prostě Two Rivers mapa. A budeme na této mapě budeme hrát s těma to velkýma nebo prostě s novýma strojema. Jako budou třeba, nevím, tady je New Holland, Hollandia, nebo jak chcete prostě. Tady je Deutschfahr. No prostě s těma novejma traktorama. Ten traktor a tady ten vozejk, nebo ta vlčka je ze základního herního spektra, nebo prostě je to základní, je to v základních strojích a tady ta New Holland je stažená z LS novinky CZ, myslím, že se to jmenuje, prostě je stažená tady ten kombajn. A já jsem jen to tady takhle jakoby zkouším, testuju co a jak. A jako docela mi to teď baví, že jo, takže určitě z toho bude série. A tohle z toho má být jakoby jako upoutávka na blížící se sérii. Jo, takže teď já tady jen tak jako jezdím, testuju co všechno se tady jako, jak ta mapa tady vypadá. Jako já už jsem tady na ní dřív jednou hrál, jen tak pro zábavu. A jako tady na to nejde mít malý stroje, jakože Zetory a tak. Tady na to chce mít pořádný takovýhle ty třeba, jako je tady New Holland. Jo, prostě pořádný velký stroje. No. Jo, tohle to už tady dělám asi tak tyjo, půl hodiny to pole a jsem teprve v půlce. Jako jednou jsem to popěl dokola, abych tam měl ouvratě a to je celý. Jo, takže to je jako, to je maso tohle to pole. A ještě tady, ještě když se koukneme na mapu, no, počkej, takhle. Takhle, tak máme. Počkej, musím dávat pozor, abych tady nenarazil. Tak máme 15. Na 12 jsme právě teď, 10, 9, 8 nahoře a ještě dole, dole, počkej, já když dám tohle, a takže tohle máme, tady jsme, tohle pole a pak ještě tady tyhle dvě máme. Nějak je to hodně, hodně velká mapa, prostě jako bobr mapa. Jo, takže tady všude, tady tohle je prostě mapa na velký stroje, no, je hodně velká, takže tak. No. Tak. No doufám, že to nedělá moc velký kravál, ale ještě si to potom budu muset ještě stlumit, až budu nahrávat. Tak. Jo, dobrý, vidět to na lištu. No, tohle je prostě nádherný kombajn, nebo prostě nádherný stroj, tohle je to, ten New Holland. S tím se mi jezdí parádně, ono to má, a mám skrytou nápovědu, protože je to moc velký. Tak. Má to i ten. Počkej, to musím připnout. Tak, má to i chopper, nebo prostě Enkem. Jo, vidíte, že ono to nehází na zem, ale že to prostě rozmetá, takže takhle. Já mám radši tohle, protože pak si to dám do balíku a schovám si to ke kravám na prostě na krmení kráv a tak všechno. Jo, takže tak. Peněz tu je sice jakože málo, že oni ty velký stroje jsou docela drahý, takže ono tu není moc peněz, takže jako... Počkej, to ne, takhle. Takhle, není tu moc peněz a sice to nevadí, teď jako tady mám jenom kombajn a traktor ještě pár nějakých blbostí. Takže to mi vůbec nevadí. To vlastně prodám, potom to prodám a budu s tom nějaký prachy, takže se nakoupíme další stroje. Takže tak, jo, jinak jak tamhle to pole nahoře, to vlevo, to bělejší. To je taky na posečení, tam je tenhle ječmen, tam je myslím pšenice, jo, prostě tady je hodně hodně na posečení, z toho budou pak prachy, takže tak. No, takže se můžete těšit na novou sérii ze této mapy, opakuju, jmenuji se Two Rivers a budeme tady hrát s novýma strojema. Takže tak, no. Takže jo. To by bylo pro toto video všechno, pokud se vám toto video líbilo, ohnojte lajkem, pokud ještě nemáte, můžete zanechat odběr a můžete mi napsat do komentářů,
jak se vám tato série zamlouvá zatím, no jako ještě jsme tu nic moc neudělali, vlastně nic, jenom poptávka, ten safe potom buď si schovám, anebo ho smažu. To se bude jakoby, zatím se to budeme testovat a na jakoby na ostro pojedeme za nějakou chvíli, takže jo. Takže zatím čus. Jo, to je nádhera ten stroj. Ale nic, čus.